na lodi. Daleko hledem jsem viděl, že tam nikdo nesedí, takže já začnu teď vyndávat věci z auta, naházím to na člun a přejedu na druhou stranu řeky Labe. No a pak se přihlásím, až budu mít dostavíno a zmapuju si dno. Situace teď asi nebude úplně lehká, protože všude je ten bílej sajrajc z těchto polů. Takže bude to takový složitější. Sami víte, kdo jste chytal tady v těch sindlech bílejch, tak že to nejde vůbec v lasce. Natož pak, když tam máte rybu a jelikož já teď nejedu sám, nemám vůbec nikoho, kdo by teď se mnou mohl jet, tak jsem od středy do neděle úplně sám na rybách. Další věc je, že je strašně pilu, takže asi těch záběrů nebude moc. Doufám, že bude aspoň nějakej a uvidíme, jaká bude situace. Tak jo, tak zatím já se přihlásím. Čau. Tak čau. Včera jsem se nepřihlásil, jelikož jsem byl úplně vyřízený. Když jsem to sem převez všechno, tak jsem byl nadšenej a potom mě nadšení hrozně odešlo, protože začalo ten bílej sajrajc, tak se dostal do toho, tady do toho zákoutí, co chytám, ale úplně všude, prostě tady nebylo, to bylo jak když prostě posypete máje vodu bílou hmotou, byla taková mandlová hmota. Prostě okamžitě na vlasci všechno, no bylo to šílený prostě. Takže včera jsem měl jakoby takových problémů, že už jsem nevěděl kudy kam. Navíc jsem si tady musel udělat kameny do vody, protože je méně vody než obvykle, tak abych mohl vůbec ke člunu, protože je tady třeba 20 až 40 cm bláta před břehem. Takže já bych vůbec nemohl prostě se dostat na člun, aby jsem se odrazil. Tak jsem si tady udělal velký kameny, nějakých 5-6 kamenů do vody, abych prostě po těch kamenech mohl přejít k tomu člunu. No a další věc byla, a to jako jsem opravdu myslel, že zabalím a pojedu. Já nepoužívám repelent, protože nemám to rád, aby to necítili ty ryby třeba s rukou nebo to. Ale to, co tady včera bylo, jakmile zašlo sluníčko, jsem myslel, že umřu. Během hodiny miliarda komárů. V brolíčku, před brolíčkem, všude prostě, úplně všude. Já jsem se jenom furt prostě mlátil, vometal jsem je ze sebe. Repelent samozřejmě jsem neměl, bohužel jsem si zapomněl i česnek, že bychom se aspoň potřel česnekem. Tak jsem už byl tak zoufalej, že jsem psal klukům, jestli nemají nějakou babskou radu a takový. No, ale dostal jsem jich podle mě takových 50. Mám takových 50 pupenců. No a říkám, hele, já budu muset zabalit a prostě budu muset odjet, protože to nejde. Jako dalo by se samozřejmě rozdělat oheň, vykouřit je, ale nedělá se to prostě u té vody, aby se dělal otevřený oheň. Takže jsem zkusil zavolat švagrovi, který bydlí tady odsaď, já nevím, třeba 20 kilometrů. A upozorňuji, bylo 9 hodin nebo 9:30. A říkám, ale Dana, já bych potřeboval prostě nutně, aby si mi zítra přivez repelent, až pojedeš z práce. A eventuálně ještě repelentní svíčku. Jo, ale zítra mám do tří, jedu na fotbal s klukem a to. Říkám, ale já to vydržím prostě. Pokud nebudeš moc, tak já se budu muset zbalit a prostě budu muset odjet. Tak říkal, že mi ho přiveze. No a volá mi asi za půl hodiny, ale já ti ho přivezu hned. Takže já jsem stáhnul pruty, přejel jsem řeku, Dan mi dal 3 repelenty, tak jsem se vrátil. Vůbec jsem neměl ani chuť už to zavážet, bylo, jsme tam pokecali, takže jsem neměl vůbec chuť zavážet. Vystříkal jsem brolíčko, vystříkal jsem hadry,
prostě zavřel jsem brolíčko, dal jsem moskytiéry a byl svatý pokoj. Kompletně jsem si umyl ruce v písku, jo, abych neměl prostě to, rozmoulal jsem si bojlí do rukou, abych neměl nic na to. Odvezl jsem tam montáže, bylo asi 10:30, jsem to tam odvážel, ale bohužel prostě na echolotu ani rybička. Včera, když jsem přijel, tak se mi tady třeli kapři pod nohama. Tak jako, někdo říká, že je to dobře, někdo říká, že je to špatně, ale uvidíme. Dneska je čtvrtek, tak tomu dáme do zítra. A když by jsem do zítra neudělal závěr, tak by jsem se zřejmě odstěhoval někam jinam. To bílý svinstvo z té vody zmizelo tady odseď přes noc. Je tady jako pár chuchvalců, ale prostě nic strašného, takže chytatelný už to je. Prokrmíno taky mám. No, tak si půjdu dát něco k snídani. Ani jsem nevylejzal ve 4. Měl jsem nařízenýho budíka na 4, ale hele. Ve 4 jsem to vytíp. Pak jsem to vytípával snad po 5 minutách, pak jsem to vytíp úplně. A říkám, až vylezu, tak vylezu. Takže jsem vylez asi ve 6:45. Dal jsem si cigáro, připravil jsem si montáže, odvezl jsem to tam, zase ryby tam nejsou, ale jako to neznamená, že když nejsou na echolotu ryby, takže jako ta ryba nepřijde. Na tom orliku jsem dostal záběr od kapra a na echolotu jsem, když jsem zavážel, neviděl jedinou šupinu. Takže myslím si, že nebudu prostě tady vymýšlet něco jiného. Dám tomu celý dnešek, dám tomu zejtřek třeba do 10 do večera, protože je vidět do 10, takže bych eventuálně jakoby v 10 potom bych se přesouval asi někam jinam. Ale není to 100%, jo. Uvidím prostě, co se bude dít na té vodě a... No, tak já si půjdu dát teď něco k snídani a pak se zase přihlásím. Tak čau. Tak akorát jsem přijel návštěva, dvě krásné labutě, teďkom projela loď, takže se to tady trošku pohupuje. Zdar holky, nebo to je páreček. Trošičku nám to tady skalil teďkon ten, ta loď, co jela. Záběr stále nepřichází. Nahoře nade mnou tam je takový stulikový pole. Ale já to tam prostě nedokážu odvést, protože je to do pravýho úhle, je to za roh. Takže jsem se pokoušel, když jsem se tam byl ráno podívat, tak se tam třeli ryby 10+. Myslím si, že mezi nimi bylo 15 kg, 20 kg kapři, velikánský prostě ryby. Tak jsem říkal, hele, vemu kameru, zajedu tam k těm stulikům a počkám, až se začne to ten milostný akt. Ale seděl jsem tam na tom člunu 20 minut, bez hnutí a ani jedna ryba se tam neukázala. Vykašlal jsem se na to, odjíždím a slyším. Říkám, dobrý, ty vole, seru na to a třeba se to povede natočit, ale jako je to moc hezký. Takhle jako když je vidíš, to je paráda, takový veliký ryby. To je dobře, že tady jsou. No ještě jenom jí mít v podložce, vyfotit, zvážit a tak zatím. Tak tady máme druhý večer. Co k tomu říct? V podstatě nic se nedá říct. Jenomže ten koberec furt plave bílej, voda ubejvá, přibejvá, komáři štípou a záběr nebyl jediný.
není tady ryba prostě viditelně, se tady neotáčej. Ani nekrmím nějak extrémně, protože to nemá vůbec význam. Hrozně rád bych prostě udělal záběr, ale zatím je to nereálný. Je to 24 hodin, pak mám pátek celý, sobotu, v neděli domů, okolo oběda. Říkal jsem, že bych přejel, když bych neudělal do pátku záběr, ale zase si říkám, jestli má cenu jako jet v pátek prostě někam pryč, všechno zabalit a hledat v pátek místo na chytání někde, víkend, lidi budou všude, ale jako tady to vypadá, že prostě záběr neudělám, no. Je to prostě masakr. A kdyby aspoň nebylo to bílý svinstvo na té vodě. Jo, to je do navijáků to leze, stahnout se to pomalu nedá, musím čistit vždycky ten vlasec. To je, jak se to dostane do toho předního očka. Tak buď to projede a je to chumel jako blázen. A nebo prostě se to o to zasekne a nejde to, tak jako vůbec nevím, jak bych zdolával rybu jako. Ale jako to k tomu patří prostě, no, taková je rybařina. Ne vždy je to procházka růžovou zahradou, ale tady je to procházka peklem. No, tak uvidíme, no. Máčím tam pelety, máčím tam sweethell, redhammer, kombinaci redhammeru s peletou, kombinaci redhammeru s plovkou. Prostě všechno jsem vyzkoušel nakombinovat, samostatnou plovku. Zigrig jsem dával, ves jsem to na mělčinu do metru. Zigrig jsem dával 80 cm. A prd. Měl jsem teda jeden krásný záběr, to se jako musí říct, to bylo, svištělo to přes brzdu. Jsem vyběh, zvednu to a pěkný tách a kam paráda, skočím na člun a už vidím, že je zle. To je, byla bouřka, tady teda ne, tady se to vyhlo. A normálně strom celý, nebo půlka stromu prostě, a vzala mi montáž. Takže jsem to vydoloval a zavesl jsem to tam znova. No tak uvidíme, co se bude dít dál. Doufejme, že vydoluju aspoň jednu rybičku do té neděle, no. Chtělo by to. Tak zatím. Tak. Vypadá to, že jsem rozhodlej, i přesto, že jsem říkal, že tady teda do neděle zůstanu, tak jsem rozhodlej, že odjíždím. Už jsem si to tady nějak trošku pobalil. Připravil na odjezd. Vůbec nevím, kam pojedu. Jestli to bude Labe, nebo jestli to bude Berounka. Ale jsem tady prostě středa, čtvrtek, pátek bez záběru. Tak já vím, že by to třeba mohlo přijít, jako ještě bych měl celý pátek, sobotu a půlku neděle. Ale já to asi zkusím prostě přejet, no. Buď toho budu litovat, anebo to bude lepší. Je to šílenost, vždycky to balení, ale naházím to na člun, přejedu řeku, naházím to ze člunu, dám to do auta a pojedu hledat nějaký jiný místo. Tak jo, tak já se asi přihlásím z nového místa. Tak čau. Tak mám naložený člun. A vyrážím, ani nevím kam. Tak se přihlásím z místa. Zatím čau. Tak, já jsem přijel za klukama na místo, vyhodil jsem člun z auta, baterku, echolot, sedli jsme s klukama na člun a zjistili jsme, že je to tady v podstatě úplně na hovno. Takže vole, teďkon se zase zbalíme, kluci teda toho budou balit asi o trošku víc, mají nějaký cejky venku a pojedeme někam
na již snad známé místo. Hej, Honzik. Snad to vyjde už. Poslední místečko, víckrát už se nestěhuju. Už jsme měli tři stěhování za sebou. No, tak já v podstatě se budu stěhovat teda po třetí. Teďkon jsem teda nevybaloval pruty a to, ale... Po kolikátý se stěhujem pouký? Po čtvrtý, jo. Po čtvrtý, tak to je masakr, ty. Po čtvrtý a stále bez záběru od kapra. Tak já jsem byl 3 dny bez záběru, no. Tak jo, tak to budeme polifrovat a pojedeme na další flíček. Co ty na to? Jedem na to. Do čtvrtice všechno dobrý. Já už nevím, vole, co vymyslet. Takže zase zatím mějte. A z dalšího místa, Tour de Labe, se zase přihlásím. Čau. Tak čau. Po dlouhých útrapách jsem vybral místo. Teď to tady mám všechno rozházený. Hrozný bordel. Kluci jsou na druhé straně řeky. Já jsem zůstal tady, protože tam to místo prostě pro tři není. A mně se to líbí tady chytání pod nohama. Tady za sebou takhle políčko. Nemám tady ani kapku stínu, takže chcípnu asi. A pruty jsem si už zavez, respektive jeden jsem zavez, druhý jsem nahodil. Tady ten prut vozím na takovou hranku. Tam jsem to posadil na nějakých 2,5 metru je hrana. A tady ten prut, tak ten jenom zhoupávám tady pod ten strom. Protože to je tady z metru na 1,90 m. Jsou tady stuliky pod tím stromem. Sice nejsou úplně venku, jsou půl metru pod vodou. Ale budu tomu věřit, ale jako už nemám co ztratit. Přestěhoval jsem se tam z toho místa. Teďkon jsme se přestěhoval za klukama. Tam to bylo špatný. Zase jsme jeli jinam. Takže jako v podstatě je teďkon pátek 6:30 večer a já bych si chtěl už postavit bydlení a být zabydlený a vydržet tady do neděle. Tak se zatím mějte, já se přihlásím, až to bude možný, až tady budu mít uklizíno. Tak to slyšíte. Uděláme si... Co si to vlastně uděláme? Teď dělám cibuli, slaninu, dám do toho klobásu, fazole, no a bude to. Mám hlad, tak já se nadlábnu a třeba přijde i záběr do půlnoci, nebo zítra do půlnoci, nebo do neděle, tak jo. Tak, jsem po večeři. Jsem zabydlený, jsem vykoupaný, lezem si do Labe, má 23 stupňů, takže jako úplně super. Takže se cítím jak znovu zrozený, sice jako tohleto místo je úplně bez stínu, ale teď jak zalezlo to sluníčko, tak je úplně nádherně. Už jsem měl dokonce 2 pípance, tak uvidíme, třeba to opravdu bylo dobrý, že jsem přejel, anebo prostě nic nechytnu. To se nedá nic dělat. Ale jediný co, tak zase prostě já to musím vždycky něco mít, tak jsem tady postavil to brolíčko a skládal jsem tašky, poklidil jsem a koukám a jedna taška obalená mravencem a druhá taška obalená mravencem a pípanec. Takže jako jsem se musel smát, že prostě aspoň ty mravenci mi musí prostě vlézt vždycky někam. Takže uvidíme. Dneska to bylo takové putování po tom Labi, mapování. Vždycky vyndat člun z auta, echolot, baterku, motor, hodit to na vodu. Jo. Tam se mi to nelíbilo, jedeme dál. Zase jsme někam přijeli, zase se mi to tam nelíbilo, nebo se nám to tam nelíbilo. Jo, no jako vybrat flek v pátek, ale to mě teda překvapilo. Protože na to, že je pátek, tak je hrozně málo lidí všude.
jestli je to rozkřiknutý prostě, že to nic nedělá a ty rybáři nejdou, nebo jestli jsou někde na chatách, nebo nevím, opravdu je polovina rybářů než normálně. A i takhle přístupný místa, jako jsme tady, což je poměrně přístupný místo, tak prostě není obsazený, no. Tak uvidíme, třeba jako někdo přijede ještě v sobotu. Já bych teda byl rád, kdyby nikdo nepřijel. Protože vozím jeden doprava, jeden dávám doleva. Takhle bych potom byl jakoby odřízlej a hlavně jakoby ten koridor těch kaprů, kudy migrujou, tak bych měl asi uzavřený, no. Protože pod sebou nikoho nemám, tam mám teda kluky, tam jsou na poloostrově, ale ty mě nezavírají, protože ty chytají jakoby úplně jinam. A tady projíždějí ty kapři jakoby přes takovej koridor a mydlejí do rybího přechodu. Takže takhle jsem dostal informace, tak je předávám. No, tak uvidíme, no. Teďko je teda opravdu luxusně. Ještě kdybych měl studený pivo, no. Mám to teplý, tak ale dám si asi ještě jednou. Udělal jsem si večeři, tak... Tak si dáme véču a natáhneme záda, protože dneska to bylo opravdu výživný. To stěhování. Tak se zatím mějte. Tak, jdeme si udělat nový návazec. Dáme si tam Redhammer a plovku. Plovku taky od Petra Touše. Dáme si 20ková plovka a 24ková koule. Takže 20liberní šňůrka. Dáme si tam stopera. Jelikož zatím jsem marnej pípanec. Zatím jsem marnej, tak vymýšlím. Zatím jsem tam dával vždycky jenom peletu z koulí na dno. Tak jim to zkusím zvednout plovečkou. Dáme si zarážku. A tady si dávám blbou zarážku. Tady mám plovku, takže tam dám silikonovou. Tak, takhle to zastavím. Tak, vemu si háček. Je to 5ková klav od Neše. Takhle pěkně ze zádu. Nechám si tam tak 2 cm. Se pěkně ze zádu protáhnem. Hezky dotáhnout. Tak. Šňůrka je pěkně ze zádu. Teď si tam dám rovnátko od Delfinu. Od kluků Scar Brothers. Úplně jako fantastický rovnátka. Krásně to drží tvár, jediný co, tak ty klavy
mají poměrně velký to očko. Takže naslinit jak háček, tak rovnátko. A teď to tam prostě musíte nacpat. Vždycky se bojím, protože ten háček je ostrý jako blázen. Určitě bude hrozná bolest, určitě mi to projede prstem, neprojelo. Ještě kousek. No, zkusím stáhnout. Tak. Ještě kousek. Teď dorovnat hezky, aby to bylo zzadu. Začíná být pěkný hic, má být 29 stupňů. Kluci mi volali z druhé strany řeky, že koukali na předpověď a že budou mraky. Že ty mraky se rozpouštějí, takže bude asi nesnesitelný vedro. Ještě je to nakřivo. Tak. Teďko je tam krásně rovnátko posazený. Vidíte to, au, okamžitý zásek. Tak, dám si převlek. Ryby se tady ukazujou, ale nechtějí evidentně žrát. Kluci teda chytli naproti, tak udělali ráno prvního kapra. Jsou od pondělka, jsou na Labi. Stěhovali se 4x. A udělali 18-kilovýho kapra jikrnačku. Nevytřenou. Takže docela parádní ryba. Mně by stačila klidně 10-kilová ryba, klidně 7-kilová ryba, abych nebyl úplně marnej. Máme očko. Tak. Dotáhl jsem to a kam jsem si dal nůžky? Tady. Tak. Máme převlek. A bude se to moci jít koupat. Takhle to tam pošlu a buď to tam bude ležet nehnutě, anebo přijde Big Mama. Tak zatím. Takže, jelikož záběr stále nepřichází, nebudu balit, ale teďkon jsem mluvil s kamarádem a říká, ty vole, máš tygřák? Říkám, mám. Tak ho tam dej, s tím nic neskazíš. Takže já tady mám od Michala Pančáka, když jsme byli na Orliku, tak tady mám pár tygřích ořechů. Takhle. Takže já jdu dělat návazec na tygří ořech a odvezu tam tygřáček. Fakt se s tím nedá vůbec nic kazit. Když nic nejde, tak prostě nic nejde. Takže to je poslední varianta, kterou tam můžu dát. A uvidí se. Když nic nepřijde, jak se nic nezměnilo, no a když by přišel záběr, tak jedině dobře. Tak já jdu udělat návazec. Tak když to stále nebere, tak jsem si připravil krmení. Trošičku tam pošlu. Taková směska pelet, koulí, mikropelet, je to zalitý boostrem a právě tohle to je tak půl kila krmení, ten kyblíček je malej, no a to mám jakoby na dvě místa,
No, tak já to tam jdu odvést. Tak. Tady mám zbalíno. Flek uklizený. Teďko hodím šlun do dodávky. A bohužel je to bez ryby, nebo ryba byla, byl to cejn. Jeden malej cejn, tak okolo 40 cm. Klukům se teda povedla 18-kilová ryba a 22,5 kilová ryba, takže jim hrozně gratuluju. A já tohleto video nazvu Trápení na Labi. I to se stává, takovýhle výpravy jsou, nedá se nic dělat, jdu zabalit a jedu domů a zítra do práce. Tak se mějte pěkně a čau.